rodiny, všechno a my to hasne. Dobrý, všechno nejlepší, pojď si to spouknout. Další dospělá. Tyva, dobrý. A pojď. Podle co jsem to teda odvěděl jde si ustavu a mě otáčí. Spouknout, Nedélka. Ve škole, na volejbale, ať vyhraš více zápasů, ne jako já. Rádi to přijde. Ale no jinak všechno nejlepší. Děkuji. Hodně zdraví. Tak ještě jednou. Hodně štěstí, hodně zdraví, ať se ti daří na škole, ať se ti daří ve volejbale, ať si užíváš života se svýma kamarádama a rodinou. To je nějaká maličkost. Všechno nejlepší, ať se ti daří, pořád tak. No jo, tak to je všechno to krásné. Jak chceš. Pedaní. To na tom písku skáče. Víc ti nemůžu přát, všechno máš, teď tady máš jedno maličkost naroste. Ať se ti splní všechno taky, co si přeješ. Jen si jich užij. Jsi šťastná? Ano, a tady máš něco. A nejspíš to bude na zápis. Tak Daninko, tady máš jeden dárek. Máš dokonce jeden dárek. Tady, prosím. Jaký mu nahráli. No, takže. Mami, a kde máš Mami, a kde máš Je tvůj, já ti ho pohlídám. Teď to jede. Proč to je tak rozmazaný? To je na schvál. Říká, najedu ty na dvě, nevadí. Ty to jdeš? Jdem doplavat. Teď ještě ne. Ano. Ať váží. Děkuji. Já jsem myslela, že to bude takový malička. Babičko, hodně štěstí, hodně zdraví, to je na chlapče, který máš, ať to známe. Všechno nejlepší narozeninám, ať se ti daří, ať se ti dám moc. Co? Víš co? A ať se ti daří. Děkuji. Hodně štěstí. Kdyby jsme to museli. Ty taky přeju všechno nejlepší, hlavně zdraví a se ti daří. To bude náboj. Děkuju, energie, děkuju. Nebo tak ještě i příští rok. Zle je pro něco dobré?
Jo. A to máš od nás tady. Děkuju. Všechno nejlepší, hodně zdraví a hodně úsměvů. Jo, děkuju. Od vás Ne. 2, 1, teď.